Změna klimatu přináší sucha a povodně. Potřebujeme udržet koloběh vody a tlumit extrémy počasí. A co jsme v minulosti udělali špatně s potoky, říčkami a mokřady? To jsou otázky, na které ve studiu i vodárenství odpoví další host, doktor David Pithart. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, jsou stávající sucha skutečně jen důsledkem opakující se periody počasí a nebo si za ně skutečně můžeme sami? Co jsme udělali špatně? Tak 97% vědecké komunity je přesvědčeno, že klimatická změna je důsledkem toho, co člověk v krajině dělá a jak vlastně hospodaří a jakým způsobem ovlivňuje to, co se, ty základní procesy, které se vlastně na naší planetě dějí. Co jsme udělali špatně? No, musíme říct, že se asi mění společenská objednávka toho, co vlastně chceme, aby krajina jaké funkce zajišťovala a jak vlastně by měl vypadat výstup těch zásadních hlavních hospodářů, zemědělců, vodohospodářů, případně lesníků, protože teď potřebujeme opravdu ty priority posunout jinam. My jsme vlastně v té minulosti hodně preferovali vlastně velikost produkce, ať už dřeva nebo teda plodin v zemědělství a tak dále. No a tam nám voda jakoby překážela. Bylo potřeba její nadměrné průtoky z té krajiny dostat pryč. Tudíž jsme regulovali potoky řeky, odváděli jsme vodu zrychleným způsobem, voda nezasakovala, měli jsme koryta, která se zahlubovala, drenovala do té krajiny. Pak jsme měli vlastně velké projekty na odvodnění plošná, to znamená, že jsme prováděli takzvanou melioraci a to často i takovým poměrně zběsilým způsobem, který ani už nereflektoval ten hospodářský výnos, ale opravdu šel po té kvantitě a tak dále. A s tím se, k tomu se pojí i vysoušení mokřadů a jejich teda mizení z krajiny a celková teda ztráta retence vody v krajině jako celku. Ještě než se dostaneme k těm jednotlivým opatřením, která bychom měli udělat, pojďme ve stručnosti říct, proč je pro nás tak klíčový a důležitý právě to udržení koloběhu vody v přírodě a krajině. No, proč zadržovat vodu v krajině? V podstatě se na to můžeme podívat ze dvou úhlů. Jeden je v podstatě získat nějakou zásobu, která nám v době sucha bude mírnit jeho dopady. Jo, tož podle mého názoru nejlepším způsobem je prostě udržet hladinu podzemní vody v nějaké přijatelné výši, protože od ní se pak odvíjí všechno ostatní. To, jak budou syceny teda vodní toky, to, jak bude voda čerpána pro účely pitné vody, nebo jak bude dosycovat vlastně řeky, kde potřebujeme mít nějaký průtok a tak dále. Takže druhá věc je, že se nám část vody vlastně dostává do nějaké interakce s atmosférou, voda se neustále vypařuje, rostliny nám tady fungují jako jakýsi takový zpomalovač toho procesu, to znamená, že přes vlastně rostliny prochází voda a je pomalu odpařována dále, takže se tu udržuje pořád nějaká přijatelná vlhkost. A to nám nastartovává, to nám vlastně pohání ten malý koloběh vody. A já jsem přesvědčen o tom, že je spřažen i s tím velkým a že se navzájem ovlivňují a že opravdu na suchou krajinu i méně prší. Takže není to jenom jednosměrný vztah, že by krajina byla závislá na tom, co přijde, ale ona si dokáže i vygenerovat nějaké cirkulace, které nám sem ten déšť přinesou. Jaké změny bychom měli v české společnosti udělat právě proto, abychom ten stav, o kterém teď mluvíte, zvrátili? Je tady celá řada, když teda budeme mluvit o té technické rovině nebo o té rovině toho těch fyzických opatření, tak rozhodně by to byla revitalizace vodních toků, to znamená zpomalení, prodloužení trasy, zvětšení zásoby vody v korytě, posílení infiltrace. Pak by to byla plošné zavodnění, to znamená úprava melioračních systémů, neříkám úplné zrušení nebo zablokování, to zase může někde způsobit potíže hospodářům, ale nějaké promyšlené úpravy, například, že bychom regulovali činnost toho odvodňovacího systému, zablokovali ho v době sucha, naopak ho zase teda učinili propustným v době teda zvýšených srážek. Takže zvýšení teda podzemní vody v plochách, a to teda jak zemědělské půdy, tak i lesů, protože i tam máme obrovské rezervy, protože řada lesů byla odvodněna a je stále odvodněna právě i úpravami těch drobných lesních toků.
Když chvíli zůstaneme ještě u těch lesů, tak konec konců to odvodnění lesů se nám možná teď vrací i v době té kůrovcové kalamity, kdy pokud by stromy nebyly tak vyschlé, tak by samozřejmě tomu nápadu kůrovce se dokázali mnohem účinněji bránit. Přesně tak. Vlastně smrk potřebuje, když je napaden kůrovcem, vlastně vyrobit smůlu, kterou ucpe vlastně ty chodbičky toho, těch larev, a tím se vlastně brání. A když nemá dost vody, není této obrany schopen a může i zdravý strom vlastně odumřít. A samozřejmě smrk byl plošně vysazován i v nadmořských výškách, které neodpovídají jeho přirozenému rozšíření. Už před mnoha desítkami let ekologové upozornili, že ta skladba lesa je nevhodná, že je vlastně neodolná vůči kalamitám, vlastně, že není připravena na nějaké extrémy, a teď skutečně dochází k tomu, že smrk je na tom velmi špatně, bude na tom špatně. A to, že v lese máme zahloubené kaňony 2, 3 až 5 metrů, protože kdysi projel bagr někdy před 30-40 lety a prohrábl, narovnal tam koryto a ono se zahloubilo, tak to si myslím, že je něco, co by lesníci měli řešit a měli vracet teda do nějaké přírodě bližší podoby. Velmi často se teď mluví o mokřadech. To je jedna z cest, jak zvýšit retenční schopnosti české krajiny, ale nemůže to skončit dalším extrémem. Neskončí to tak, že zamokříme většinu českých luk a podobně, protože teď je to opravdu zase módní trend, že mokřady. No, podívejte se, mokřady můžou vznikat jedině na nějaké ploše. Tu plochu někdo má, někdo vlastní, někdo ji má pronajatou, případně na ní hospodaří, bere na ní dotace, takže to je jak si rovnováha nebo harmonizování těchto zájmů se musí nastavit tak, a nevěřím tomu, že by bylo prostě výhodné pro zemědělce zakládat 10-hektarové mokřady. Zatím se nepodařilo vůbec nastavit podmínky tak, aby na zemědělské půdě mokřady vznikaly. Oni mohou vznikat, mohou si je zemědělci zaregistrovat jako krajinné prvky, ale ztrácí tu produkci z té plochy. To znamená, že to pro ně není taková ztráta, ale není to finančně výhodné. No a pak samozřejmě musí věnovat čas tomu projektu a vůbec jak to udělat. Čili asi tady chybí nějací poradci, kteří by vlastně byli podporovaní třeba i státem a pomáhali zemědělcům vymýšlet tyhle věci a zároveň zasadit do toho jejich ekonomického rámce. Vy sám jste zemědělec. Jaká opatření byste doporučil zemědělcům, aby začali realizovat právě pro zvýšení retenční schopnosti krajiny? No, naše rodina hospodaří na 17 hektarech pronajaté půdy, jsou to teda většinou pastviny, a v podstatě vycházíte z toho, co prostě v tom místě máte, takže co jsme my udělali, že jsme teda založili mez mezi pruhem teda naší orné půdy a sousedním pruhem, kde teda sázíme buď teda nějaké vysokokmeny, staré odrůdy jabloní, případně to dosazujeme semenáčky na náletu stromů, jaksi neovocných, jilmů, dubů a tak dále. Je to teda vlastně založeno teď na podzim, takže už ta struktura tam existuje a hned se to i projeví vlastně na té estetické vlastně podobě té krajiny, takže z toho máme jako radost. No, další věc, kterou zvažuju, ale bohužel teď se to zarazilo, máme tam zatrubněný tok, poměrně v malém spádu, takže jsem uvažoval, že by se ten tok mohl přesunout teda zpátky na povrch a v některých místech toho malého spádu založit právě mokřad, ale bohužel od roku 2018 zcela vyschl, takže nevím, jaká situace teď bude a těžko můžete revitalizovat to, kde nic neteče. Když se člověk podívá na ta jednotlivá opatření, o kterých mluvíte, tak velmi často můžeme nabít dojmu, že ta opatření realizují drobní zemědělci. Velmi často se o nich mluví. My v podstatě víme, co bychom s tou krajinou měli dělat, ale pořád je to na úrovni diskuzí a doporučení. Ale existuje někde nějaký ten opravdu razantní krok, který by třeba politická reprezentace měla udělat, který by mohl začít tu situaci se suchem
v české krajině diametrálně, nechci říkat ze dne na den, ale minimálně z roku na rok opravdu velmi výrazně měnit? To by muselo být politické rozhodnutí a muselo by to samozřejmě projít ministerstvem zemědělství, které vlastně nastavuje ty hlavní nástroje, to znamená zákony a dotace. A ano, vy jste správně podotkl, že máme tady nějakou část drobných zemědělců, dejme tomu, kdybychom teda byli optimističtí, tak je to čtvrtina rozlohy zemědělské půdy, kde hospodaří. Takže tam lze předpokládat, že oni sami od sebe, protože to tak chtějí, je to třeba jejich půda, je to zděděná půda, chtějí vlastně zkvalitnit tu krajinu a tu půdu. Tak znamená je podpořit například tím, že zastropujeme dotace, nebudeme dávat těm úplně největším a rozdělíme to směrem dolů mezi ty malé. To je jedna možnost. Druhá, další je třeba se zamyslet nad tím, aby vzniklo víc drobných zemědělců a jak jim teda usnadnit podmínky, protože to je vlastně škála různých opatření. Není jednoduché odstěhovat se dneska na venkov a začít tam z nuly. Bez budov, bez techniky, bez půdy a tak dále. A i když ti zájemci jakoby jsou, tak tohle jsou spolehlivé bariéry, které vlastně k tomu brání. No a pak jsou ti velcí. A tam si myslím, že to nepůjde jaksi samospádem, takže tam opravdu někdo musí nahoře na ministerstvu nastavit prostě buď teda nějakým výčtem opatření, která jsou povinni na svých pozemcích o nějakých rozlohách dělat. Příkladem je třeba teď to, co se schvaluje, že blok nad 30 hektarů musí být rozdělen na více bloků, nebo nemůže se tam pěstovat jenom jedna plodina, ale pořád je to podle mého názoru vlastně strašně málo. Za prvé je ten blok velký, za druhé tím, že tam mám dvě plodiny, ještě neznamená, že mezi nimi třeba je struktura, která je pro tu biodiverzitu a zádrž vody vhodná, nebo vůbec tam nemusí vzniknout, nějaká mes, remízek a tak dále. A případně nastavit ty dotace, opravdu promyslet je jinak s tím, že my nechceme od zemědělství pouze produkci, ale chceme i zadržování vody. To znamená, že musíte na svých pozemcích dodržet to, nebo dělat to. No a to si myslím, že musí přijít jako politické rozhodnutí ze zhora. Pane doktore, já děkuji, že jste byl hostem ve studiu e-vodárenství a doufám, že česká politická reprezentace najde dostatek odvahy, aby takto razantní krok, který by mohl zadržování vody v české krajině pomoci, udělá. Díky moc a nashledanou. Já také děkuji za pozvání, nashledanou.